Posloucháte báseň na každý den. Srpna 1811 se narodil francouzský spisovatel, básník, dramatik a kritik Théophile Gautier. Básně přeložil Jaroslav Vrchlický. Théophile Gautier, Krajina. Ni ptáče není ve hovoru, ni jeden lístek nehne se. Na rudých krajích po obzoru blesk časem myhne se. Tu z jedné strany keře stmělé a brázdy bahna plny snad a zdi zahrady zšedivělé vrb sukovitých řad. Na druhé straně pole, které se končí v příkop, voda v něm, dál stařenka, jenž cestou bere se těžce s břemenem. A potom cesta, jež se plouží a hyne v modrých vrcholech a jako pentle vlní dlouží se v úzkých záhybech. U moře. Luny ruka roztržitá vějíř velký upustila, v němž se cetek množství kmitá, moře modrá pláněj skryla. Chce jej mít zas, tož se sklání, stříbrnou dlaň po něm spíná. On však prchá bez ustání, vlna dál ho šine jiná. Chtěl bych v moře skočit rázem pro ten vějíř, pro tebe, kdyby sluno mohla na zem a já mohl do nebe. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google podcastech, na stránce České podcasty nebo Audiolibrix. Pokud chcete pravidelně dostávat můj novinkový romantický týden, všechny informace najdete na webu www.rogner.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.